V ústavu pro studium totalitních režimů se cenzuruje, vedení šikanuje podřízené, spustilo čistky a ohrožuje moderní historické vzdělávání, oznamuje část pracovníků tohoto ústavu. Jeho vedení kritiku odmítá, vyjádření označuje za účelové lži skupiny osob, žádá důkazy a omluvu. To je v kostce aktuální situace v ústavu, který má zkoumat československé totality, nacistickou i komunistickou. Co a proč se tam vlastně opakovaně děje? Jak hodně nás ohrožují totality současné? A co znamená vydání zatykače na prezidenta Ruské federace Vladimíra Putina? Hostem interview ČT24 je někdejší ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů a dnes předseda Bezpečnostního výboru poslanecké sněmovny Pavel Žáček. Dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer. Dorazil. Bossing, šikana, cenzura, čistky, to jsou ty termíny, které jsou teď spojené s Ústavem pro studium totalitních režimů a jeho aktuálním ředitelem, který nastoupil loni na jaře. Ten ústav je v nějakém rozkladu. Pro mě to tak trochu deja vu. Já si pamatuju doby vzniku... Proto jsem tam měl vzniku... opakovaně. Ano, doby vzniku, je to dokonce zpět s některými jmény, které jsou pod těmi peticemi a je nutné říci, a tím... Ty podrobnosti neznám, nevím, jakým způsobem komunikuje vedení s podřízenými a tak dále, ale dovedu si představit, že některé ty reakce, některé části zaměstnanců jsou prostě přehnané. A právě mi některá ta jména, která v tom jsou uvedená, tak mě prostě varují, protože to dělali za mé éry, respektive za Daniela Hermana. A byly to věci, které jednoznačně byly v rozporu se zákoníkem práce. Ten ředitel, to vedení má obrovskou zodpovědnost za tu instituci, která by měla být důležitým orgánem v kontextu střední východní Evropy pro vyrovnání se s minulostí. Má důležité postavení. Má to i ve svém výjimku, je to instituce zřízená ze zákona. Bez vzniku toho ústavu bychom se nedostali do těch archivních materiálů, které jsou dneska veškeré odtajněné. Je to naprosto transparentní proces. Ta instituce by se tomu měla věnovat. A bohužel teda tam bylo vedení v minulých letech, které jednak tu instituci finančně zrujnovalo, zničilo nebo nechalo zničit tu budovu. A dneska, pokud je mi známo, tak pan ředitel nebo jeho vedení prostě odhaluje každý týden nějakou novou kauzu. Tak pokud se neměli tam trestně právní věci, ale dokončeny nejsou, pokud je o tu ekonomiku. To je jedna věc, ale jsou tam velké finanční ztráty, kdy finanční úřad prostě chce penále a ten ústav na to prostě nemá. A teďka se ještě tam objeví to, že část těch zaměstnanců prostě reaguje nepřiměřeně. Já si myslím, že by primárně měli využít maximálně možnosti, které dává zákonník práce a podzákonné normy. Protože tohle fakt je deja vu, kdy někteří ti lidé, kteří se podíleli na těch pomluvách některých mých kolegů z mého managementu a do dneška tam zůstávali, jsou tam ty takzvaní představitelé odborů, to jsou takové pseudoodbory, které podle mě by mít žádnou důvěru neměli a kteří vypouštějí ty informace nad rámec zákonníku práce třeba do médií a tím se to medializuje a dělá se z toho kauza, která tam dobře, myslím ale si, není. Děje se to, je to ve veřejném prostoru. Měl by se tomu začít věnovat tedy Senát, protože Senát má na starosti radu tohoto ústavu, jmenuje odvolává, nebo třeba policie, tady jsou vážná obvinění, šikana, já nevím, bossing, tak to je prostě nesmysl. Já si myslím, no ne, a má se to tedy jednoznačně vyřešit Senát, primárně to musí řešit radě policie, to je nejvyšší orgán, ta rada ústavu také provedla tu změnu na základě toho, že už to minulé vedení prostě vyčerpalo své aktivity a říkám, zůstala tam po nich spoušť, která možná z části, protože to minulé vedení pana Hazdry vytvořilo si specifickou komunikaci, vytvořilo specifický prostor i pro některé ty části zaměstnanců a dneska ještě nový ředitel, který prostě některé věci chce změnit, dostat to třeba pod zákoník práce, dostat to zpět do zákona 181, na základě kterého jsme ústav vlastně zřídili, tak je to pro ně obtížné. A když se podíváme na některé ty projekty, tam se bavili o jiných stoletích, tam se bavili o věcech, které byly mimo rámec toho zákona, čili dostat to zpátky. Pro mě otázka, jestli je horší to vybudovat tu instituci na začátku, nebylo to jednoduché, nakonec jsme také v nějaké fázi narazili, anebo jestli je jako obtížnější dát to dneska za toho stavu. Ten personál, ty lidi jste si nevybral. Samozřejmě je nutné s každým komunikovat, je nutné dát každému šanci, aby se prokázal, jak to je. To jako nevím, jak to konkrétně probíhá, ale některé věci se mi zdají iracionální. A říkám, pro mě je to deja vu a nedůvěřuji některým věcem, některým tvrzením na základě toho, že už se jednou objevili a byly to prostě fejky, byly to
do pomluvy. Dobře, tyto věci si tedy vyřídí rada, případně policie, jestli někdo podá nějaká trestní oznámení. Já si myslím, že do policie rozhodně nedojde, bude to muset řešit rada, možná v nějaké interakci. Já se chtěl zastavit jakoby u těch výtek, které se taky objevují, které vlastně naráží na podstatu tohoto ústavu, to znamená zkoumání těch období, případně vzdělávání. A ta kritika míří vlastně i tímto směrem. Členové zmíněné dřívější vědecké rady, tedy ještě za toho minulého ředitele, loni na jaře mluvili též o tom, že předchozí vedení se snažilo vymanit z jednostranných politických klišé, k historii přistupovat kriticky a navázat na mezinárodní vědecké metody a debaty. Pracuje se dnes v tomto ústavu historicky tak, jak se má, moderními debatami, moderními metodami. Zkoumá se historie tak, aby to nebylo ideologické, což je taky jedna z výhrad. Já bych reagoval na to, co jste říkal. Je to těžko porovnávat s tvrzeními osob, které tam asi 8 nebo 10 let vlastně vládly a které porušovaly zákon, kterým byl ten ústav zřízen. Dělaly se úplně jiné věci, přístup byl spíše revizionistický, máme tady víc pracovišť, bylo dokonce celá filozofická fakulta byla pod určitým vlivem, jeden z těch nejklíčových revizionistů, docent Pullman se dostal do čela. Já to nedokážu pochopit, pro mě to je kejklík s fakty historickými a tento typ lidí zaplavil ústav. Jo. Proto taky možná dneska je tam ta diskuze, jestli teda mají dělat, jestli používají ty metody. Pro mě ten ústav má dělat věci, a proč byl zřízen, které tenkrát akademická obec, a já z ní pocházím, dělal jsem řadu let na ústavu pro sodobě dějiny, které se prostě nezajímal. Ti mrtví hrdinové, nehrdinové z obou totalit vlastně nikoho moc nezajímali. A právě prosazovaly se projekty, které nebyly o té povaze těch totalitních režimů. Nešlo dostat nějaký grant nebo podporu na studium státní bezpečnosti a jejich represivních orgánů. Dnes kvůli otvírání archivů. Já si pamatuju, když jsme jako první projekt, jako první knížku v roce 2008 udělali k srpnu, výročí srpna, vlastně poprvé vědecky zpracovali, ale i faktograficky s fotkami mrtvé ze srpna 68, tak tehdy vystoupil jeden z představitelů těch reformistů nebo 68-tníků z parlamentu, Zdeněk Čínský, člověk, který jednak si prožil něco v té historii, v té komunistické i v té postkomunistické, a jednak měl vztah k historii a řekl, proč se ten ústav prostě zabývá těmi mrtvými. Pro mě je to naprosto klíčové. Zapomeneme jednu osobu, která zahynula, byla zabita. Není to právě ten ideologický pohled? Já se na to dívám z pohledu své ideologie a není tam to vědecké zkoumání. Pro mě je to naprosto věcné. My teda necháme komunismus ležet ladem a necháme zvítězit ty revizionisty, kteří popírají, mimochodem jedna z těch bývalých poradkyň, Muriel Bleff, bývalého ředitele, ta prostě říká, v tom archivu nic není. Ona tam nikdy nestoupila, ale už je schopná říkat, že tam nic není a radši jezdila po knihovnách po světě. To prostě je nepřijatelná věc. My tady máme zátěž komunismu. Jestli ona jako Francouzka ji tolik necítila, to je možné. Ale bohužel my tady máme i mladou generaci osob, které prostě aniž by třeba. Teďka je diskuze o jedné publikaci, která se týká muzea dělnického hnutí. Zase pro mě absurdní téma. Dobře, dali to tam, vydala se, vyjde, ale proč nedělali archiv bezpečnostních složek? Ten byl zřízen při tom ústavu. Tam je spousta témat, spousta men. My se tím musíme vyrovnávat. A srovnávejte to ne s vaším pocitem, nebo s nějakým názorem někoho, ale srovnávejte to třeba s těmi institucemi partnerskými. Německo, Polsko, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, dokonce Ukrajina, pobaltské státy. Všichni v tímhle způsobem otvírání minulosti. Je to velmi citlivé. Je zde úplně legitimní diskuze o tom, jak se na to má přistupovat, jak to historicky zpracovávat, to je jasný, ale ne to vynechávat. Ta instituce neplnila podle mého názoru, já jsem to opakovaně říkal, můžete to vyhledat, i v parlamentě jsem o tom mluvil, neplnila ten zákon, k čemu už byla zřízena, a ta její síla měla být dána právě tím zákonem, že v tom zákoně ty úkoly jsou. Jako revizionistických institucí nebo institucí, které prostě chtějí jiné věci, těch tady máme celou řadu. Ti lidé mohou pracovat tam. Vůbec nejde, a taky to rozhodl ústavní soud, jestli vzpomínáte, v roce 2008, který prostě řekl, že v té pluralitě všech těch institucí a těch názorů, ta instituce, byť podpořená zákonem a státem, má své místo a dělali jsme tenkrát věci, které nikdo... A vy jednoznačně vylučujete tedy, řekněme, účelové, ideologicky nebo politicky účelové interpretace těch faktů, na kterých pracuje ústav? Já si myslím...
To bychom si museli sednout. Já tady jsem vám přinesl ukázat jednu věc, jednu z výstupů toho oddělení. A tím nechci v celku se dotknout jeho činnosti, já ji v plnosti ani neznám. Ale tady máte prostě takový zvláštní přístup k popravě Milady Horákové. Je to prostě alal, využili, předkládají studentům a žákům alal ladovskou prostě. Jo, to mi připadá, ty otázky, jak jsou formulované, to je prostě dehonestace. K tomuhle ten ústav nebyl zřízen, aby jeho zaměstnanci toto prostě produkovali. Jo. To mi připadá. A ten problém je v čem? Která je mimo. Tady si myslím, že se nechali unést tím, že někdo namaloval takovou ladovskou jaksi kresbičku a poprava Milady Horákové, jako teda nebutáční čin, je pojato jako variace na domácí zabíjačku. No to prostě, jako o tom to fakt není. Tohle by si v Polsku na IPN, ta vrcholová instituce, s které jsme se chtěli učit, by se nikdo nedovolil. Proč se to děje? Je to podle mě politické zpochybňování toho procesu vyrovnání se z minulostí od roku 89 až do vzniku ústru, ještě po něm, to je nutné říci. Měli jsme zde politické síly, komunisty a sociální demokraty. No nejenom, tam my jsme otvírali, my jsme v těch archivech nalezali i věci, které se týkaly nacismu, čili a také ta instituce dostala za úkol vlastně řešit nacismus a komunismus, jo, protože ústav pro sovětské dějiny, vojenský společenský ústav, ty spory lidí a obavy o interpretace, obavy o práci. Já si myslím, že na začátku to bylo určitě živeno politiky. Já sám jsem byl konfrontován se svými podřízenými nebo s podřízenými Daniel Hermana, svými kolegy, kteří chodili za panem Zaorálkem do LDV domu, kterým říkal, koho nejlépe vyhodit, jak ty archivy zavřít tenkrát. Pak si o tom psali korespondenci, já jsem kus těch e-mailů četl, byl jsem teda velmi šokován, překvapen. Čili oni přijali to, že politici mohou této instituci, která dostala silné postavení ze zákona, mají říkat, co mají dělat a s kým se mají vyrovnávat, řešili si s tím osobní problémy a je to tam do dneška. Jo, místo, aby to řešili na půdě té instituce, jako se to řeší všude jinde, tak s tím jdou otevřený dopis a jdou s tím do médií a přes odborářku to pouští někam ven. To není profesionální. To prostě by se dát nemělo. Ne, a kdyby byli vinnosti, třeba akademické, komunistické, tak by se s ním mrzli. Jestli ano, dobře. Ano, toto je kompromitace. Ale jsme se ještě nevyrovnali. V Česku jsme se stále ještě nevyrovnali. Souhlasím, ten proces je velmi běh na dlouhou trať, to si musíme říct. Jsme určitě v nějaké fázi. My jsme naštěstí teda voliči rozhodli, jako komunistická strana úplně vypadla z parlamentu. I ti, kdo s ní bojovali o tu minulost a snažili se některé věci zakrýt, neotvírat, sociální demokraté jsou také pryč, ale stále zde máme ten diskurs, stále zde máme například Andrej Babiše s tou tíhou jeho minulosti, stále zde máme prostě tak proč říkat, věci máme skrývat. I prezident. A mezičase, kdy jsme tady měli bezhodnutovou vládu, do toho ústavu přišla spousta lidí, kteří mají jiný vztah. Vy jste to říkal ideologický, ale pro mě to zcela zásadní. Jo? My musíme vědět, jaké byly tady mechanismy, aby se nemuseli jsme se divit, že se vracejí. Máme povinnost odhalovat ty osudy a když odhalujeme ty mrtvé na straně těch obětí, tak musíme odhalovat i ty pachatele. Jo? A to jsou věci, které jsou naprosto jasné. Tady vznikají na to studie na západě, řeší se ty věci třeba na Ukrajině, v Rumunsku. A proč bychom to neměli dělat my? My se tomu vyhýbáme právě přes nějaké nové pohledy, vize. Říkám, já bych naskakoval úplně na to, abych to říkal ideologicky. Já těm lidem to neberu. Ať si každý bádá, co chce, ale tato instituce by to neměla, ta by měla být konzervativní a dělat ty věci. To, že a tady vám teda mohu dát to vlastně i ten, tady mám vlastně publikaci, kterou vám takhle můžu dát. Je to vlastně dokumentování toho příběhu vzniku, proč jsme vznikli. Já se chci posunout, jaká byla mediální diskuze, otvírání archivu.